Takže povíme si něco o kritice a důkazech evoluční teorie. Nejdřív si ku podivu řekneme radši o těch dokladech a pak se podíváme na tu kritiku. Tak, který doklady, protože byla biologická evoluce, vlastně nám příroda poskytla? No, jako spousta věcí lidí hned na začátku řekne skameněliny. No, skameněliny jsou sice důležitý, ale samou o sobě existence skamenělin evoluci nedokazují. Teprve, když se koukneme na výsledky stratigrafických analýz, to je to, kde se, v jakých vrstvách a jaký skameněliny se vyskytují, tak dohromady nám to složí něco, co je velmi solidním důkazem toho, že probíhala biologická evoluce. Prostě vidíme, že čím jdeme ke starším vrstvám, tak tím méně podobný ty společenstva rostlinný i živočišný, tím méně podobný těm dnešním tam nachází. Nejen společenstva, to znamená složení těch druhů, ale i ty vlastní druhy, které tam vidí. A má to logiku. Jako skutečně nenajdeme, to bychom mohli říct, no dobře, tak na začátku bylo spousta druhů a postupně vymírali, no tak jako to dneska vypadá jinak. No jenže ono to tak není, protože prostě savce v těch prvohorních vrstvách nenajdeme, i kdybychom se rozkrájeli. Postupně prostě se ty skupiny objevovaly, poté, co se objevějí, tak většinou už je tady máme až do dneška, ale předtím, než se objevili, tam nenajdeme jediný exemplář. Takže ty stratigrafické analýzy, to, co nám dává do ruky paleontologie, je velmi dobrým dokladem existence evoluce. Navíc dneska dokážeme velmi dobře, a dneska už i velmi přesně, mapovat v čase stáří těch vrstev. Můžeme říct přesně, jak stará je ta vrstva. Takže opravdu dokážeme zjistit, jaký stáří tý daný skameněliny je. To datování, to přesný, je třeba jako datování vrstviček popela z výbuchů supervulkánů. Víme už, prostě supervulkány vybuchují, řekněme, každých 30 000 let a každý má trošičku jiný složení toho, co do té atmosféry jako vylítne. 30, 40. A my už víme, dokážeme přesně mapovat, zjistit podle těchto vrstviček, jak je to něco staré. To trošičku připomíná úvodní metodu dendrochronologickou, kdy teda víme letokruhy, jak jdou za sebou třeba, já nevím, 20 000 let dozadu, jak se střídali krušní a teplý zimy. No, tak podle toho byly úzký letokruhy, třeba u dýbu, anebo široký. A my, když najdeme tamhle pontál nějaký dřevo, tak opravdu dokážeme přesně zjistit, kdy ten strom rostl. Nebo když najdeme tamhle nějaký trám, nějaký katrčin, tak taky dokážeme přesně na rok říct, kdy vlastně vyrost. No, protože si můžeme seřadit za sebou ty prámy, ty letokruhy a u několika dřevin už to máme téměř úplný, protože tam nejsou nějaký děty. Takže něco podobného nám teď umožňují ty vulkány. No, vy asi všichni znáte nejlíp datování pomocí radioizotopů. Tam je zase důležitý, protože těch radioizotopů, těch druhů radioizotopů je tolik a každý má jiný poločas rozpadu. Takže jeden ke druhému nám slouží jako kontrola.
kreacionisti často říkají, ale ono v minulosti se ty izotopy rozprali třeba rychleji, takže dneska, takže to stáří bude úplně, stáří Země bude třeba těch 6 tisíc let, nebo prostě mnohem menší, než bylo potřeba v evoluci. Vlastně všechno chyba, protože to je daný jenom tím, že dřív ty fyzikální zákony platily jako jinak, když se byly poločasy rozpadu mnohem kratší. No, to by šlo, kdyby jsme měli jeden izotop s jednou dílkou rozpadu. Ale v okamžiku, kdy jich máme v dispozici třeba 20 různých, tak nafitovat to, seřídit to tak dobře, aby na všech to vyšlo stejně, no tak to prostě v principu nejde. To jako uznávám, že Pán Bůh může porušovat hledat jaký fyzikální zákony, ale matematický zákony, no to si nejsem jistý. To prostě technicky nejde dělat, že změnou rychlostí rozpadu izotopů by se mohlo nasimulovat, že Země je třeba mladší. Starší nepředpovědnosti. Tak. Dalším dokladem velmi dobrým jsou výsledky biogeografie. Biogeografie studuje rozložení jednotlivých druhů na Zemi, kde žijí. No a když se na to podíváme, tak vidíme pár takových zajímavostí, některý z nich vlastně patřili do očí už i Darwina. Třeba na Galapágách, kde hodně bádal, tak tam zjistil, že se tam vyskytuje spousta velice podobných druhů, které se nikde nevyskytují. Tak je v ostrovu něco trošku jiného. Bylo vidět, že jsou si příbuzní, ale jinde na jiných místech nebyly. No to jsou ty Darwinovy pěnkavy, což teda ve skutečnosti jsou strnadi. To je jako skupina strnadů. No, jak by se něco tak... Přitom každý z těch druhů měl trošku jinou... jiný ekologický požadavky a tím pádem i dost jinou morfologii. Jeden se živil hmyzem, další nějakýma s malýma semenama, další většíma semenama. To, co vidíte tady, to nejsou Darwinovy pěnkavy, tohle jsou šatovníci, ty jsou zase na Havaji. Tam je to ještě hezčí. Jo, tady pro zajímavost to jsou zase pěnkavy. Tohle jako změnu je pěnkava opravdu. A někteří se tam živí i teda třeba nektarem a vidíte, že mají dlouhý zubáček. Některý jako fungují jako datel, že prostě zase jako dokážou ze dřeva něco vyhloubat. No jo, ale všechno je to modifikovaná pěnkava. Kdyby ty druhy tam stvořil Bůh, nebo tam vznikly samoplozením, nebo jakkoliv jiná, tak proč by tam nevznikl datel? Proč teda se muselo předělat pěnkavu na datla, nebo na holitříka, nebo jak byste nazvali toho, co tam vybírá ten nektar? To se špatně by se hledalo pro tady to nějaký rozumný vysvětlení. Proč teda na Galapágách se to všechno vyrobilo ze strnada a na Havaji všechno z této pěnkavy a na kontinentě každý vzniklo ještě nezávisle a tak dále, po každý na různých kontinentech něčeho jiného třeba. No, z hlediska evoluce je to jasný. Prostě evoluce mohla pracovat jenom s tím, co tam bylo. No a když na ty Galapágy přiletělo za nějaký bouře hejno pěnka, no tak prostě chyběly tam drakly, chyběly tam hmyzožraví ptáci, no tak se specializovali. Vznikly tyhle ty druhy z toho, co tam bylo. Rudimenty atavizmy. Já začnu s něčím, co není rudimenty atavizmus, ale patří to tomu podobnému, to je to podobná argumentace. Vemte si tadyhle třeba končetinu tetrapodu. Každá je, ať už se jedná o hlerybu, nebo tamhle vidí nějakého ptáka, nebo
funkce je pokaždé úplně jiná, takže i morfologie. Nicméně, když se tam podíváme, tak zkušený morfolog vám dokáže homologizovat i jednotlivý kostičky. Prostě je jasný, že vždycky se to vyrobilo z těch samých, já nevím, 80 nebo kolika, asi ví, kostiček. Proč? Kdyby vyráběl zvířata tamhle nějaký nepozemšťan v rámci své doktorské práce, disertace, měl posílit planetu, tak proč by je všechno prostě to vyráběl z těch samých 40 kostiček? Prostě si sednu a udělám, jako když budu chtěl dělat lahtelní packu, tak to udělám z něj trochu jinak, jako tu kostru, než, nebo výrazně jinak, než když budu dělat tamhle krtka. Takže zase, tohle to jenom ukazuje, že prostě evoluce nemůže si sednout k čistému stolu a začít prostě vyrábět to, co bude nejkritičtější, ale musí navazovat na to, co už bylo, a drobnýma modifikacema to přetvořit v něco novým. To, že tomu tak skutečně bylo, tak proto právě svědčí třeba ty akadizmy a rudiment. Tohle to je příklad rudimentu. Rudiment je, v obou případech se jedná o struktury, které už neplnějí tu svoji původní funkci, nebo jí plnějí naprosto nedokonalé a jsou velmi často, no, jak název napovídá, rudimentální. Prostě opravdu jsou to pozůstatky něčeho, co původně mohlo plnit funkci, ale dneska už dávno neplní. Takže třeba ty nožičky, někde uvnitř těla ty zbytky nožiček kytovců, tak samozřejmě jako ničemu to není, ale proč to tam ty kytovci mají, protože prostě vznikly z tetrapolů, normální jako čtyř končetinových organismů. Proč by to tam bylo, kdyby je vyrobil ten doktorant na Alpě Centauri, jako ten dvousatej, ten pán. Tohle to je zase rudiment slepý střevo u herbivorů má velikánskou funkci a dost často je velký, protože tam žijou symbiotický bakterie, který umožňují krádení a podobně. Ale u masožravých člověka třeba je to opravdu už rudiment, který nejspíš funkci nemá. Nebo spíš teda jí má, ale úplně jinou než tu hlavní. Prostě zůstala tam nějaká funkce, zase třeba tam možná žije nějaká mikroflora, která je důležitá pro výrobu nějakého vitamínu. Syntézu, člověk neumí syntetizovat, tak možná vitamínka tam vyrábí. Nicméně ta hlavní funkce už tam není. A přesto vidíme, že původně jsme měli velký slepý střev. No a atavizmy, to je struktura, kterou nemají všichni příslušníci toho daného druhu, ale tu a tam se v některých objeví. Jako třeba tady ten ocásek, toho chudáka kruka, který prostě se objevil. Tady má tady to zvláštnost, nebo Darwinův vrtolek, to už bude mít asi řada z vás. Prostě nesrolovaný celý ten voltec. A je vidět, že jsme původně měli špičatý uši jako každý pořádný zvíře. Tak, dalším dokladem je ten zmiňovaný oportunismus. To znamená, to jsme si říkali na minulých přednášce, to, že u živých organismů vidíme nesmyslné struktury, nefunkční struktury, které vznikly jenom kvůli tomu, že evoluce nedokáže jako inteligentní bytost plánovat dopředu, ale dělá vždycky jenom to, co v daný okamžik je výhodné. Takže v okamžiku, kdy ty ryby bylo výhodnější nebo stejně výhodný vést ten nerv, ten hlavový nerv po
zadní stěně aorty jsou přední, tak tehdy to nevadilo, tehdy to mohlo být výhodný. Ale když z té ryby se časem vyvinul čtvernožec a nedej bože žirafa s dlouhým krkem, tak najednou ten nerv musí vlastně sestoupit z té hlavy až k srdci a tam po zadní stěně aorty se vrátit nahoru a vznikne tam tahleta nesmyslná smyčka. Nebo v případě komorového oka obratlovců najednou máme sítnici vlastně směřující dozadu. A nervový vlákna ve přední, takže z funkčního hlediska naprosto nesmysl. Takže tohle zase ukazuje, že teda jsme nevznikli tím, že by si nás udělal ten doktorant nebo ten pánů, nevím kdo, plánovitě, že by rozumná bytost si nás vyrobila, ale vznikli jsme slepým procesem biologické evoluce. Další doklady pro existenci evoluce nám poskytuje molekulární filogenetika. Nebo poskytla molekulární filogenetika. Ono už i některý jiný filogenetický metody to ukazovaly, ale tady je to zcela názorný. Když molekulární filogenetika nám umožňuje na základě sekvencí DNA, sekvencí určitých genů, zjistit, v jakém pořadí se od sebe odvětvovaly různé skupiny organismů. Takže když máme 20 druhů žab, všech osekvenujeme cytochrom C, ten pro cytochrom C, tak když sekvence nastrkáme do správného programu počítačového a on nám odvodí, v jakém pořadí se ty větve směřující k těm 20 druhům odvětvovaly od společného předka. No, samo o sobě tohle ještě není žádným dokladem evoluce. Takže kdybychom vzali, já nevím, sbírku známek a na každý známce změřili dostatečný počet znaků a těma znakama nakrmili ten příslušný program, tak nám to taky udělá krásný filogenetický strom, jak jedna známka vznikala z druhý a v jakém pořadí se odvětvovaly od společného předka. Ale bylo by to naprosto nesmysl, že on se to bylo nikdy nebylo. Proč teda víme, že to, že u těch živých organismů je to jinak? Že tam to smysl má a u těch známek nemá? A kdybychom měli jenom cytochrom C, tak by nám to nic neřeklo, ale těch genů je naštěstí několik desítek tisíc. A my, když si vezmeme libovolný gen a zase osekvenujeme u těch 20 žab, u těch 20 druhů žab, nějaký jiný gen, tak nám to hodí filogenetický strom, velmi podobný tomu, co jsme zjistili, získali z toho cytochromu C. A kdybychom teda nechtěli sekvenovat, ale podívali se třeba, jak vypadá kostra nebo cokoliv, na jakýmkoliv komplexu znaků, které bychom si vybrali, by nám to hodilo ten strom zase velmi podobný. No a tohle to už je něco jiného. Tohle bychom udělali jednou filogenetický strom těch známek na základě toho, jak vypadá obrázek, v celé straně, po druhý, třeba podle složení lepidla na té rybové straně, po třetí, já nevím, struktura toho papíru, tak pokaždé by nám to udalo filogenetický strom. Ale není důvod, aby se ty stromy jakkoliv podobaly. Ty stromy by byly jiný. No možná, že to složení toho papíru a toho lepidla třeba jo, protože to se to vyrábí v několika zemích, tak tam možná to bude podobný vždycky, takže by ta určitá podobnost byla mohla. Ale v většině případů by nebyla, bylo by to pokaždé jinak. Takže to, že se shodují ty filogenetické stromy, ať už je uděláme na základě jakýchkoliv, tak to je velmi dobré.
A nejdůležitější doklad je to, že vlastně, ať se vezmeme jakýkoliv obor biologický, tak nám to bude, ty poznatky toho oboru budou v souladu s existencí biologické evoluce. Že to si neprotiřečí. My, když si vezmeme tu jednu izolovanou, ten jeden izolovaný doklad, tak jsme vždycky dokázali vymyslet jako nějaký jiný alternativní vysvětlení. Ale pro každý z těch jevů, který jsem vám tady popisoval, by to vysvětlení vypadalo úplně jinak. No, je to ad hoc vysvětlení, prostě poté, že už jsme zjistili, jak to je, a teď to se snažíme nějak dodatečně vysvětlit. Vysvětlení by někdy byly třeba vzájemně nekompatibilní. To vysvětlení biologickou evolucí, tak to vysvětluje všechny tyhle jevy. A nejen ty, které byly známy v době toho, kdy byla vytvářena teorie biologické evoluce, ale i ty, na kterých se přišlo dodatečně. No, takže to už není nějaký ad hoc vysvětlení, tohle už prostě ta teorie vysvětluje i to, co se v době jejího vzniku vůbec neznalo. Tak, a teď se dostaneme ke kritice evoluční teorie, taky znáte jako námitky oponentů. Tak nejdřív je třeba se zamyslet, jaké jsou motivy. Já si myslím, že je dobrý si je rozdělit do těchto třech oblastí. Jedna je, že teda dotyčení se evoluční teorie není kvůli tomu, že prostě to není v souladu s jeho světovým názorem. Prostě jemu maminka říkala, že je to jinak. Maminka nebo dáme ajatolách, nebo prostě někdo, komu věří, vysvětlil, že je to jinak. A tím pádem přece nebude věřit tamhle nějaký smyšší učebnici. On věří mamince. No, nebo tomu ajatolávovi, to prostě, to je jedno, to je autorita. Další je to, že někomu se nelíbí biologická evoluce kvůli tomu, že se domnívá, že teda jsou tam nějaké nesrovnalosti, že některá fakta, která zná, nesouhlasí s predikcemi té evoluční teorie. No a poslední je poměrně důležitá, to je to, že teda on vlastně neví, jak to je, nebo možná, že ví, jak to je. Ale tomu nepřipadá důležitý. Důležitý je, že si řekne, no ale kdyby všichni věřili v evoluci a nevěřili v Boha, tak by ten svět vypadal špatně. Tak by se lidi k sobě chovali špatně, chovali by se k tomu světu špatně. Prostě hlavní roli tady hrajou obavy z důsledku toho, když teda se bude učit, že živý bytosti vznikly biologickou evoluci, že třeba nespořili. Tak nejdřív k těm motivům, nejdřív k tomu nesouladu se světovým názorem. My jsme v té úplně první přednášce si jako příklad evoluce, nebiologické evoluce, říkali kulturní evoluce. Kulturní evoluce, to je vlastně zápas menů o mosti, ve kterých se ty memy umízdějí. No a kromě těch jednotlivých memů, třeba písničky, anekdoty, které soupeřejí o tom, která z nich se bude víc líbit a bude častěji vyprávěná nebo zpívaná, tak mezi sebou soutěžejí i celý komplexy memů. Takovým komplexem memů je třeba náboženství. Jo, ty memy nějak spolu souvisí a jako celek se to předává, no a některý ten memetický komplex je úspěšný, dobře se šíří, jiný je málo úspěšný. No a ty, který kolem sebe vidíme, jsou spíš ty úspěšní, protože ty neúspěšní
nestabilní, tak ty už tady nejsou. Takže když máme nějaký memetický komplex, třeba právě náboženství, ne každý náboženství, ale třeba ty úspěšný náboženství, které jsou na cestupu, anebo prostě jsou velice rozšířené, tak to jsou ty, které mají právě nějaké vlastnosti, které jim dávají stabilitu. No a jedna z těch vlastností, která je z hlediska stability memu a memového komplexu hrozně důležitá, je to, že vlastně bojuje s jinýma memetickýma komplexy. Že se snaží získat konvertity, snaží se prostě se šířit, potlačovat šíření těch ostatních memetických komplexů. Takže to je jeden z mechanismů, díky kterým se třeba, já nevím, některé typy náboženství tak úspěšně šíří současně. Takže teda je tam ta snaha obracet na víru, snaha nějak škodit třeba těm jinověrníkům a bezvěrcům a podobně. No. Ty úspěšní náboženství, tak ty to mají. No a když teda je evoluční, skoro každý náboženství, zase ne všechny, ale skoro každý náboženství prostě má v sobě i myšlenku o tom, jak vznikly lidské bytosti. To, co každýho zajímá, tak se to tam prostě nějak musí zainkorporovat. No a když teda najednou tady máme nějakou teorii, která říká, že vznikly nějak jinak, tak automaticky, pochopitelně, tyhle ty úspěšní memetické komplexy se snaží to vyvracet, snaží s tím bojovat. Ten způsob, který může být náboženství úspěšný, je pochopitelně třeba to, že zakazuje antikoncepci, protože jako čím víc dětí, tím víc stoupenců toho daného náboženství za nějakou dobu bude. Na rozdíl od evoluce, která biologický evoluce, která je oportunistická a nekouká dopředu, tak třídění z hlediska stability takhle oportunistický není. Opravdu jenom to, co je fakt dlouhodobě stabilní, to tady je, a to, co třeba krátkodobě by bylo výhodné, tak to už tady není. Takže jestliže určitá součást toho memetického komplexu zajistí, že se ty nositelé budou víc množit, než ty, kteří to nemají, tak ten memetický komplex bude úspěšný. Tak, nesouhlad se skutečností. Já si tohle asi nechám úplně nakonec, protože ono se většina těch, ať už ten motiv té kritiky je jakýkoliv, tak se téměř vždycky tváří, jakože jde o nesouhlad ze skutečnosti. Že jsou nějaký fakta, které protiřečejí evoluční teorii. Je jedno, jestli dotyčnej si to skutečně myslí, anebo jestli je to jenom zástěrka, že prostě ve skutečnosti mu jde o něco jiného. Takže tadyhle tomu se ještě dostaneme, ale teď to přeskočíme k tomu třetímu, a to je obavy z důsledku. Nejznámější takovým střetem, který zřejmě byl vedený tadyhletím motivem, tak to byl slavný opičí proces v Tennessee 1925, kde proti sobě stál pomocný učitel John Scholes, který přednášel evoluční biologii, nebo přednášel o tom, že člověk vznikl evolucí a na střední škole teda. A proti němu byl William Jenkins Bryan, který byl autorem strašně jako zákonu, který něco takového zakazoval. To tomu se podařilo prosadit asi dva roky předtím v Tennessee
zákon, že se na střední škole, na státem jako placený školák nesmí přednášet, vyučovat evoluci. No a kdo jste viděl ten film, kdo se je vítr, tak asi víte, jak to probíhalo, že teda John Scopes byl nakonec jako shledán vinným a odsouzený k nějaký pokutě, ale v mezičase dokonale znemožnil toho zpátečníka Williama Jenkinse Bryana. No, film to bylo hezký, hezky se na to koukal, ale skutečnost byla úplně jiná. Všechno bylo úplně na vodu. Jako ve skutečnosti John Scopes nejspíš nikdy evoluční biologii nepřednášel, nebo cokoliv, co by se tomu podobalo, která přišel vlastně fyziku. A že pak říkal, že při nějakém suplování nebo něco. On se přihlásil na inzerát, který si zadali v novinách odpůrci tady toho zákona, který chtěli otestovat, jestli teda opravdu tenhle ten zákon se bude uplatňovat. A chtěli to osadit, potom ukázat, že je neústavní a na úrovni celých Spojených států prostě ho nechat zrušit z federální úrovně. No a ten William Jenkins Bryan vůbec nebyl nějaký zpátečník, to byl naopak velice osvícený člověk na svou dobu. Byl dvakrát kandidoval prezidenta, dělal ministra zahraničí. A hlavně to byl opravdu člověk jako osvícenec, který ho znal celý svět. Tak jo, a to byla autorita. To, proč prosadil tenhle ten zákon, byl nejspíš šok z první světové války. Protože jako součástí té ideologie, té krušácké ideologie, bylo právě to, že ty silné rasy mají právo na to likvidovat ty slabí. Že jedině tím může postupovat pokrok a že tak to funguje přece v té přírodě taky. No a ten šok z tadyhle toho, ta snaha zabránit, aby zase mohlo jako ve jménu nějaký takovýhle ideologie se rozpoutat nějaká takováhle šílená katastrofa, takovýhle věstí, tak to vedlo, já bych řekl, že to vedlo k tomuto zkratkovitému jednání, kdy se teda pokusil William prosadit tenhle ten zákon. No a ještě k tomu soudu, ve skutečnosti, jako ano, na první pohled to vypadalo tak, jak ukazuje film, ale ve skutečnosti jako vyhráli spíš zastánci toho zákona, protože se jim podařilo, ten soudce nejspíš naschvál, odsoudil Scopese pokutě vyšší, než jaký mu mohl ve skutečnosti dát. Takže hned první nadřízená instituce to shodila ze stolu a tím pádem se to nedalo dát k tomu federálnímu soudu. No, a ty zákony platily, v některých státech vlastně platily ještě do dneška. No. Tak a co teda říct tadyhle s těch obavám, těch důsledků? No, myslíte si, že lidi by se k sobě chovali nějak významně líp nebo hůř, kdyby nevěřili v Boha? No, já nevím, jak to platí. Obecně, ale vyzkoušel jsem si to tady na našich studentech. Dal jsem jim dotazníky anonymní, kde jsem se jich mimo jiný ptal na význam jednotlivých přikázání z desatera. Vybral jsem, převyprávěl jsem do moderní češtiny, nebo vzal jsem si ten jejich překlad do moderní češtiny, že jsem je promíchal, aby to každému hned nenapadlo, že je to desatero. A ptal jsem se, jak hodnotě jako význam těch zásad. Jedno z toho tadyhle třeba nezabiješ. No. 6 znamenalo mimořádně důležitý, 1 nedůležitý. Takže samozřejmě vidím, že se to tam vyskytlo, že se to pohybovalo někde mezi 4 a 5. A zároveň úplně někde jinde v tom dotazníku byla otázka, víra, měli se
se vyjádřit víře jejich vlastní víře v Boha. Víra Boha má pro mě velký význam 6, nemá význam 1. No ale když se na to podíváte, tak vidíte, že tam teda žádná závislost vůbec není statistická. Takže zrovna tady to nezabiješ asi opravdu s tou vírou nesouvisí. Co je ještě hezčí, je, že tam se zase v jiném místě toho dotazníku jsem se ptal, jestli by odevzdali nalezenou igelitovou tašku, ve které by bylo 1 000 000 korun. Zase určitě ano, určitě ne. A zase víra Boha má pro mě velký význam. Když se na to podíváte, tak zase se to moc neliší, až na to, že ty, kteří měli, pro který ta víra Boha má největší význam, tak by si tu tašku nechali, předpokládat spíš nechali, nejspíš kvůli tomu, že jako soudili, že jim ji daroval mu. Tyhle ty pokusy byly xkrát opakovaný a skutečně nějaký rozdíl těch postojí mezi těmi, co jsou věřící a co nejsou věřící, neexistují. Všem doporučuju si přečíst knihu Richarda Dawkinse Boží bůh. Je to nesmírně inteligentně napsaná kniha, je xkrát pomlouvaná, jako Dawkins je označovaný za militantního ateistu. Není to pravda, je to velice inteligentně napsaný a rozebírá tam, popírá se to do data a je tam spousta zajímavých myšlenek. Skutečně doporučuji přečíst, vyšlo to z češtiny. Tak. Dostáváme se k otázce k těm faktickým námitkám či platnosti evolučních teorií. Tak často se setkáte s námitkou, že evoluce vlastně není žádný fakt, ale že je to jenom teorie. A jako takový se to přece nemá vykládat nějakým našim žákům a studentům. Těm máme říkat fakta a ne pouhé teorie. A když už teda jim to musíme nějak říct, tak v té kapitole nebo v učebnici na začátku musí být napsaný evoluční biologie pouhá teorie, existují i jiné teorie. Navíc víte, že současní kreacionisti tady v Americe se snažili prosadit, aby stejné množství času, co se věnuje výkladu evoluční biologie, se věnoval i nauce o stvoření. Takže jaký je vztah mezi teorií a fakty? No, obecně úplně jiný, než jak se snaží sugerovat kreacionisti. Fakta neexistují. Kdo zná teorii nebo současnou teorii současné metodologie vědy, tak dobře víte, že Popper ukázal naprosto jasně, že všechno, co tomu věříme, tak to je založený vlast, co si myslíme, že je pravda, to, čím jsou narvaný ty učebnice, tak pravda být vůbec nemusí. Že věda nemá prostředky dokázat, že něco je pravda. Věda má možnost dokázat, že něco není pravda. No, můžeme falzifikovat nějakou svoji hypotézu, ale nikdy ji nemůžeme verifikovat. Takže klidně se může stát, že ty věci, co se učíme ve fyzice, chemii, naše žáky, tak za 50, za 100 let, se ukáže, že prostě není to pravda. Teďko nám to vypadá, ty modely, které tam ukazujeme, tak ty nám připadají nejpravděpodobnější. Na současný úrovni i příslušný vědy. Ale správný vědec a tím pádem i jakýkoliv jiný jako vzdělaný člověk musí počítat s tím, že kterýkoliv z těch faktů, jsou, se
se může ukázat časem jako nesprávný, budeme se zahodit a vyložit nějaký jiný model. Prostě my se musíme naučit říct tady za tou nejistotou. No a je vyloučený, aby jsme prostě do všech učebnic napsali, že tohle to všechno jsou pouhé teorie a nikoli fakta. No, to se rozumí samo sebou. Teda, že to prostě těm žákům hned na začátku neříkáme, protože bychom je možná nemotivovali. Tak se tváříme, že teda to opravdu je, ale ve skutečnosti s výjimkou některých oblastí matematiky, ne celý matematiky, ale z některých oblastí matematiky, tak neexistují ve vědě fakta. Tak, další námitka. Podle kreacionistů je evoluční teorie nedokazatelná a tím pádem nevědecká. Opět se jedná o jako takový hrubý zpomalení poznatků metodologie vědy. Ano, to, co se nedokazatelná je, to je pravda, jako cokoliv. Ale to neznamená, že je nevědecká. Nevědecká by byla jenom tehdy, kdyby byla nefalsifikovat. Prostě model, který se nedá falsifikovat, tak do vědy nepatří. Proto do vědy nepatří právě onen zmiňovaný kreacionismus. Protože kdyby svět stvořil Bůh a mohl mu diktovat jakýkoliv zákony, jakýkoliv pravidla a ty pravidla kdykoliv porušoval, tak tím pádem by se nedal, no tohle my nemůžeme falsifikovat. No ať už nám jde pokus jakkoliv, tak prostě to si z nás ten Bůh pokud dělá srandu. Takže teorie vzniku života založená na tom, že když nás stvořil Bůh, všemocný Bůh, který může jakkoliv porušovat jakýkoliv zákony, tak ta doby opravdu nepatří. Ne kvůli tomu, že není dokazatelná, nebo že je v rozporu, já nevím s čím, ale kvůli tomu, že je nefalzit. Může to tak být, ale k ničemu nám to není. Prostě není to model, který by se dal čemukoliv použít. Proto nepatří do vědy. Tak, další častá námitka, pochyby samotných odborníků. Prostě vezmeme si, i evoluční biologové vlastně se neshodnou a pochybují o těch svých poznacích. No to je ovšem správný, to tak patří. Prostě věda není uzavřená a tam, kde by všichni se shodli, tak by bylo něco hodně špatný. Na něčem se ale shodnou. Na tom, že teda organismy jsou produktem biologické evoluce a že jednotlivý druhy organismů skutečně vznikaly odvětvováním jeden z druhého. Nenašli byste zřejmě evolučního biologa, který by tohle nepodepsal. To, na čem se neshodnou, jsou ty mechanismy, jak to postupovalo. Někdo řekne přirozený výběr, někdo řekne constraints, hlavní úlohu mají constraints, hlavní úlohu má přirozený výběr, tak dál. Není jedna evoluční teorie. Je jich mnoho, ale to jedno mají základní a na tím se skutečně shodnou. A to je, jak se říkala, fakt evoluce a to rozvětvování těch druhů. Další oblíbená námitka je statistická nepravděpodobnost vzniku živých organismů. Říkali jsme si, že organismy jsou strašně složitě organizovány, že mají velice nepravděpodobnou vnitřní strukturu. Nepravděpodobnou ze statistického hlediska. Kdyby se měly ty molekuly náhodně uspořádat,
tomu nestačí tisíc, milion dob existence kosmu. To prostě by nešlo. Kdyby to mělo být čistě náhodně, by se čekalo, až se atomy uspořádají tak, že se tam objeví šimpanz. Vyloučený to není, no, ale toho času, co by k tomu bylo potřeba, to přesně k dispozici nemá. No jo, ale tímhle způsobem nikdo nepředpokládá, že by ty živý organizmy vznikly. Tím, že se náhodně tak sestavili atomy. Tohle to je oblíbený model, představme si podle kreacionismu. To je představa, že vznikne tamhle bakterie náhodou, tak to je asi tak pravděpodobně, jako když vezmeme 20 opic, posadíme je k počítačskému stolu, psacímu stroji, dneska teda asi na klávesnici počítače, a budeme čekat, že když tam budou sedět dostatečně dlouho, tak z toho tak některá z nich se píše sebraný spisy Shakespearea. Vyloučený to není, ale musel by tam sedět moc dlouho. Takže to prostě to tež platí s tou bakterií, vyloučený to není, ale vemte si, jak je složitá. No, jenže takhle to nefunguje. Když jsme mohli, když si vytučíme tady ten příklad s těma opicema, tak kdybychom skutečně namodelovali to, jak se domníváme, že ta evoluce funguje, tak by to vypadalo jinak. Vzali jsme 20 opic, 20 dostatečně odolných psacích strojů, na nich bychom zablokovali klávesy tak, že by se dalo vždycky tupnout jenom na jednu a potom už další tupání by se neprojevilo. Dali jsme tam 20 čistých papírů, pozvali opice do práce. Po nějaký dostatečný době bychom si vyhnali opice zase zpátky na strom, prohlídli si ty papíry a v okamžiku, kdyby třeba, kdyby jsme na nějakým tom psacím stroji našli papír, kdyby bylo to první písmeno z těch sebraných spisů, nebo třeba kdybychom chtěli, aby tam napsali statisticky, za to je vyloučeno, aby vzniknul život evolucí, tak bychom si našli ten papír, kde by bylo napsáno X, ten bychom vrazili do kopírky, 20krát ho namnožili, nastrkali do těch psacích strojů a pozvali opice k dalšímu výběru. A zase bychom si našli ten papír, kde by bylo to. A takhle bychom pokračovali a poměrně pětiletý grampy na to asi nestačí, ale na tohle asi jo, tak bychom získali poměrně krátké době ten nápis, ten týžený nápis. Prostě ta náhoda hraje roli při tom zmáčknutí, při té mutaci. Ale to, co určuje, co namnožíme, tak v tomhle případě by to byla ta schoda s tím vzorem, který chceme dosáhnout. V přírodě je to teda to, jak rychle se množí. Takže tam nemusí být někdo posuzovaný, posuzovatel. Když teda tím kritériem rychlost toho množení toho nuta, tak ten se namnoží sám. No, ten se nám ten papír jakoby přesune do všech těch psacích strojů. Takže tahle ta námitka zase je, tak říkajíc, mimo místo. To bojuje s modelem, který evoluční biologové vůbec neuvažují, že by mohla bakterie vzniknout náhodně uspořádání atomů tak, aby to začalo vejžít. Prostě vznikla nějak takhle tímto postupnou kumulací těch užitečných změn. Další, co se moc líbí, je druhý zákon termodynamiky, že teda něco tak složitýho, komplexního, organizovaného, co se nemůže vzniknout spontánně, protože to protiřečí druhému zákonu termodynamiky. Entropie může v čase jedině stoupat, nikdy ne klesat. Takže tím pádem naopak organizovanost může jedině klesat, nikdy ne stoupat. No, ano, to si kreacionisti pamatují, jak to je dobře, ale platí to jenom
jenom pro uzavřený systém. Ty, kterýma neprotýká energie, teď si nevyměňují s okolím energii. No a to živý systémy rozhodně nejsou, protože museli jíst. A ani ekosystém, ani planetární systém, biosféra takovým systémem není, protože my prostě si vytváříme tu organizovanost na úkor energie, který získáváme z okolí. A produkujeme o to víc, jako ty neuspořádanosti. Buď teda v tom slunci stoupá ta neuspořádanost, stoupá entropie, a u nás ale prostě my si dokážeme vytáhnout z té energie, na úkor té energie si budujeme tu uspořádanost. Další námitka je, že jako ano, dobře, drobné modifikace v přírodě jsou, jako když máme, když jeden rok sucho na Galapágách, tak ty semena se špatně louskají, jsou velký, tak se těm pěnkavám zvětšejí zobáky a další generace mají větší, protože víc přežijou i s těma většíma zobákama, který líp získali tu potravu. A takový drobný věci, tak to teda i kreacionista je ochotný jako tolerovat, že to je možné. Ale nikdy nebylo pozorovaný, aby takhle vznikl v přírodě nový druh. No, jako není to pravda. Druh si můžeme, nový druh si bez problémů uděláme v jakýkoliv laborce, protože druh, pohlavně se rozložující organismů, je skupina organismů, který se rozložují jenom mezi sebou a ne nějakým jiným. Nemůžou se rozmnožovat s příslušníkem nějakého jiného druhu. Hodně zjednodušuju, on vám to lepší vysvětlí kolega Printa. Když si chci udělat nový druh, tak stačí, když nakazím tamhle sluníčka sedmiteční dvěma kmenama Wolbachie, to je taková bakterie, která způsobí, že ten nenakažený se nemůže hodně rozmnožovat s tím nenakaženým a naopak. Takže když polovičku nakazím jedním kmenem a polovičku druhým kmenem, tak můžou žít pohromadě, ale nebudou dávat jako plodní potomství. Takže najednou z jednoho druhu mám dva druhy. Samozřejmě po nějaký době oni se i odlišejí, protože si nezávisle na sobě naschromáždějí v každé té skupině nějaké nové znaky, nějaké mutace. Pak teda, když chci druh zrušit, tak stačí, abych je přeléčil antibiotikem, vymlátil tu Wolbachii a zase budu mít jeden druh. No ale o tohle jako těm kreacionistům asi moc nejde, těm jde spíš o to, aby se změnily nějak výrazně jejich vlastnosti. No ale i to dokážeme. Vemte si, co se za pár století povedlo udělat s zemsem domácí. No, kdyby našli, kdyby jsme nevěděli, že existuje zvíře pes domácí a paleontologové vyhrabali kostry tamhle jezevčíka, ratlíka, bernardína, tak by zcela jistě dali do jiných rodů. No, a měli jsme k tomu pár stovek let jako čas jenom. Ta evoluce k tomu měla o mnoho řádů toho času. Takže není pravda, že by se selekcí nedalo změnit velmi výrazně vlastnosti těch organismů. Další oblíbená taková mantra, kterou kreacionisti opakují, je, že chybějí mezičlánky. Kde máte mezičlánek, když jeden druh vzniká z druhého, tak kde máte ty mezičlánky? No, ono, tady je trochu problém, že ne vždycky mají ujasněný, o jaký mezičlánky jde. Většinou se tím jedná o mezičlánky mezi jednotlivými druhy, anebo dokonce mezi jednotlivými velkými skupinami organismů. No tak takový mezičlánky někdy máme, někdy nemáme a ani je mít nikdy nemůžeme. Představa, že najdeme mezičlánek mezi jako tamhle
spojen s Pterodaktylem a Archaeopteryxem, tam s tím otazničkem, tak ta je samozřejmě naprosto nesmyslná. To je takový mezičlánek, nikdy neexistoval. Což je jako samozřejmě Archaeopteryx nevznikl z Pterodaktyla. Ten původní, ten jejich společný předek nevypadal ani jako jeden z nich, vypadal jako nějaký hloupej vlok nebo nájemc. V rámci té linie potom ty mezičlánky nacházíme. Dneska jako dlouho jsme nedokázali najít třeba mezičlánky kytovci a ostatní kopytníci. Dneska u těch mezičlánků známe spoustu. Problém je, že tímhle asi jako ty kreacionisty nepřesvědčíme, protože když najdeme jeden mezičlánek, tak jako to je výborný, ale dva další potřebujeme. Protože potřebujeme mezičlánek mezi tím mezičlánkem a tím jedním. Článkem a tím druhým. Takže funkce nám nedostávají mezi články. Jiná otázka je, kterou třeba zatím kreacionisti tak úplně nereflektují, to, že vlastně uvnitř druhu nenacházíme mezi články. Když máme dva druhy, víme, že jeden vznikl z druhého, tak bychom očekávali, tak jak bych si to představil zhruba Darwin, že prostě na začátku ten koníček byl malý a za tu dobu svý existence se postupně zvětšoval a nakonec byl takhle velký. No a tam máme hodinu. Ono ve skutečnosti to vypadá tak, že ten druh téměř vždycky je furt stejný po celou dobu svý existence. Je nejpravděpodobnější, jak bude vypadat na konci svý existence, že bude vypadat úplně stejně, jako na začátku. Tam tu změnu neví. Platí to pro naprostou většinu mnohobuněčných organismů. Dneska je to zcela jako prokázaný fakt, že tomu tak je. Tohle jako nejenže zatím nezaznamenali moc biologové, a naštěstí to nezaznamenali ani kreacionisti, takže nám to nemusí pomlát, jak pomazat takhle po ústa. Ale zase, vysvětlit to už dokážeme, akorát nevystačíme úplně s tou Darwinovou klasickou teorií. Existuje několik teorií, které tohleto vysvětlují. Jedna z nich je dokonce moje, a to je teorie zamrzlé plasticity, která říká, že většina druhů je evolučně zamrzlá po dobu své existence. Na selekci vůbec nemůže odpovídat, nebo přesně řečeno, odpovídá na ní, jako by byla gumová. Na začátku se snadno podvolí a když se přestane, tak se vrátí zpátky. Teprve v okamžiku, kdy dojde k periprotické speciaci, to znamená, když se ta populace drasticky zmenšila, kde třeba odsadili nějaký ostrov, teď delší dobu tam byly jako i malý populaci, takže Grif způsobil, že všechny alely až na jednu od každého genu vymizely. A potom měl ten druh štěstí, nebo ta populace štěstí, že se zvětšila zase, ale už pořád byla geneticky homogenní. Tak pak teprve může fungovat selekce, může se změnit. Takže ten druh, který nacházíme v tom paleontologických záznamů, vypadá takhle. Je polymorfní a tím pádem se nemůže měnit. Proč, to si někdy řekneme, ale hlavně v té pokračující přednášce. A teprve poté, když projde tadyhle tím, tak se změní po té speciaci, může udělat něco nového, ale potom dost takhle pomalinku zamrzne, takže už se dál zase měnit nemůže. No, nahromadí se tam, ale tak a poslední námitka oblíbená je tzv. Neredukovaná komplexita.
to je představa, že některé struktury můžou fungovat jenom, když jsou už zcela hotové, dokonalé. Třeba tahle námitku, tahle představa, kterou jako razí v současnosti pan biochemik VH, už asi 30 let, tak se tváří, že je moderní, ale ve skutečnosti už je to více jak 100 let stará představa, která tehdy se nemluvilo o bakteriálním výčinku, ale mluvilo se o komorovém boku. Prostě cokoliv by vymizelo, tak by to nebylo vůbec k ničemu. No, tak by to nefungovalo. A to je samozřejmě nesmysl. Prostě, tak to víte, že spousta lidí třeba ty oči má nedokonalý, tam letos, a přesto teda, když jsme říká, jsem zbytek, který doutnou, vlastně je k ničemu, tak by to asi, tak by vás asi znali. Totéž dneska známe přechody od té světločitné smrdy k tomu dokonalému komorovému boku, známe všechny mezikroky, takže o boku už se teda moc nemluví, ale mluví se třeba o bakteriálním výčinku, protože ten se nedá v tom muzeu ukázat, jak to vznikalo. Takže prostě stačilo, aby tam, pokud tam nebude všech těchto těch 25 komponent, tak se to nebude otáčet a nemůže to fungovat. No, takže jak něco takového mohlo vzniknout evolucí, když ty mezikroky nejsou funkční. No, dneska už docela přesně víme, jak to mohlo vzniknout. Na základě exaptací. Prostě ty jednotlivé komponenty, které se nakonec složily v ten funkční výčin, tak plnily úplně jiné funkce. A něco čistě jenom por, pasivní por, něco pro por s takovýma těma vrátkama. F1AT fáza má stejné komponenty jako právě ten bakteriální výčin. Známe ty mezikroky, jak mohly vznikat, prostě už dneska víme. Akorát, že to nebyl výčin, mělo to jinou. No, ale teprve poté, když už tam všechny ty komponenty byly, tak stačilo, jako, a když se je ta evoluce šikovně poskládala. Tady Behr taky dával příklad, že ano, toto je velmi primitivní pás, ale těžko si můžeme představit, že pomocí jednotlivých změn z toho může vzniknout tahle ta past na myši. No, protože to funguje na úplně jiný principu. Není to, že by tam tu myš zabíjelo tadyhle ten drátek jako od toho pérka. Prostě musí se to přestavit úplně radikálně a to ta postupná evoluce neumí. No, s tímhletím jako o tadyhletý představě v souvislosti s tím, jestli se to má nebo nemá vyučovat ve škole, tady ten tu neredukovatelnou komplexitu, tak s tím vlastně se dostala až k soudu, kde teda o tom soud rozhodoval, jestli teda je ta námitka validní nebo není. No a ten jeho protivník tam přišel a takhle měl kravatu a v ní měl místo spony v kravatě tak jako část pasti. Jo, na myši. No, říkám, no, samozřejmě, že jako nevznikla past tímhle tím, že by se vyvinula z toho drátku jenom těma drobnýma kručkama. Ono to původně mohlo plnit jinou funkci, ty mezikroky. Si můžeme, jako, ano, tohle, když tam nebude ten drátek uprostřed a ta ploška, kam se dává ten sek, tak myši to nechytá, ale koukněte, jak pěkně to může držet kravatu. A nebo když si to chcete, když se podíváte na internet, tak zjistíte pár takových letníků, kteří se tam vyskytují, že teda ano, jako tohle to opravdu myši chytat nemůže a můžete si to udělat motecký jako držáček na nějaké poznámky. Tak jako ten větší bakteriální původně nesloužil k nějakému méně dokonalému pohybu. Sloužil třeba jako výrobě ATP. Takže závěry. K odmítání evoluční teorii vedou různé důvody. A je potřeba mezi nimi rozlišovat a
a je zbytečný, aby prostě z té člověka, který prostě si myslí, že přijetí evoluční teorie bude mít jako fatální důsledky pro lidskou moralitu, tak abyste ho se snažili přesvědčovat o tom, že teda ty a ty protoky ukazují, že země je tak a tak stará. Prostě je potřeba si uvědomit, z jakého důvodu, jaká je ta vlastní motivace. Ty věcní námětky, ty skutečně nejsou validní. Nemůžeme najít jedinou námětku, která by se nedala vyvrátit. Oni se jenom furt dokola a některý třeba 100 let papouškují. Na začátku se používá komorový oko jako příklad redukovatelní komplexnosti. Po 100 letech se to vrátilo a mluví se o bakteriální myčí. Evoluční biologie na tom z hlediska platnosti svých poznatků jako každá jiná věda. Všechno může být pravda, ale nemusí. Prostě ve vědě neznáme dokázaný fakta, známe jenom zatím nevyvrácený fakt. Ty, kterým víc věříme, jsou ty, kteří byli mockrát testovaný a zatím se nepodařilo vrátit. Ty, kterým méně věříme, tak to jsou ty, kteří tolikrát nebyli zatím testovaný. Odolávají pokusu o vyvrácení teprve v kratší době. A kdybychom se měli kouknout, kam patří z tady toho hlediska biologická evoluce, tak samozřejmě patří mezi ty nejvíc testované teorie, hypotézy, které se xkrát snažili vyvrátit. No, ona pořád odolává.